Zdar, tady Vojta z Black Hole Crew, vítejte u další epizody Keep Calm and Cast Rage. V této epizodě uvidíte hru z finále s Winterem Page z Black Oilu. Nastoupili proti sobě Andor s Grimkinama, který hraje King of Nothing v Bump of the Night. A proti němu Kuba alias Polkoj, který hraje Magnuse 2 v Irregulars. Andor má první kolo, jeho armáda je v zásadě totální infantry spam, hlavně mílí, má dvě jednotky Nayslayerů, dvě jednotky Dreadrotů, malý holoumeny, dvoje medkepsy, nějaký support a battlegroupa je v zásadě jenom jeden Cage Rager, Krebiti, Frightmare a Rattler. Takže vidíte, že toho má Andor na stole opravdu hodně. Navíc máme živej scénář Spread the Net, který si myslím, že možná by trošku mohl vyhovovat víc Andorovi, protože se může dost roztáhnout, ale celkově si myslím, že tenhle matchup je spíš dobrý pro Kubu. Bylo to taky kvůli tomu, že Andor byl vlastně loknutý na finále do tohohle listu, protože třikrát předtím hrál svůj druhý list a Kuba si tak mohl vybrat v zásadě dobrý matchup do tohohle. Kubův list je postavený na pěti nomádech s advance movem díky Tenforce a spoustu dalších malých jednotek, má tam dvě jednotky trpasličí artilerky, dvoje eliminátorky, Linuse s Andreou, který budou určitě hodně, hodně důležitý, protože Andor má Cloud Wall a Linus, respektive Andrea, umí Cloud Wall zrušit. A pak tam má ještě Kuba prostě spoustu dalšího supportu, takže takový ten koncept spousty malých aktivací. A tenhle list je hodně drsný, navíc když jede první, nomádi zaranují hodně dopředu, v druhém kole soupeř chytá feed, nedostane se do scénáře a v zásadě může být po hře. Takže King of Nothing tady už má první kolo. Má tam docela pěkně terén, že tam ta Cloud Wall sedne akorát na tři cloudy, tam zablokuje line of sight díky tomu přes půlku stolu, což je určitě pro Andora výhoda. Takže tady runujou medcaps, to jsou ti týpci, co vyrábějí kask impy, což tady právě Andor dělá. Kteří pak se nehejbou se normálně, ale random určitým směrem a vybuchujou. Jsou to takové otravné věci, ale je to především proti pěchotě. Myslím, že i ten Andorův list je celkově zaměřený víc proti pěchotě. Nějaký armor cracking tam je, protože King of Nothing umí udělat minus 4 swing a jsou tam nějaký weapon mastery, armor piercingová jízda a tak. Ale myslím si, že Andorova myšlenka za tímhle listem je hlavně proti pěchotě. Například Trump Arcana Kinga je strašně dobrá proti pěchotě. Nezdá se na papíře, ale kdo ji viděl v akci, tak ví, o čem mluvím. Takže tady už Andor v zásadě ranuje vším za Cloud Wall a bude se snažit roztáhnout určitě, protože aby mitigoval trošku sílu Kubova Feetu, který má dosah jenom 12, ale je zase strašně drsnej. Modely, který začínají aktivaci v Magnusově kontrolu, tak se v zásadě, respektive hráč Magnuse vybere dvě strany storu a k tém se ty modely nemůžou pohnout. Takže je to drsný jak scénářově, takže si prostě loknete soupeře na místě a pak ho načaržujete další kolo.
Hlavně proti mílí armádě, která je téměř celá Andorová, je na blízko. Takže to je určitě Kubova výhoda. Navíc nomádi 10-18, Buckler, takže 10-19 a Magnus má Field Marshal Unyielding, což s novou změnou znamená, že prostě mají Flat Armor 21 proti mílíčku, takže se budou Andorovi dost špatně zabíjet. Magnus má ještě Eskortu, Kalamitu, Bullet Dodgera, Obliteračku. Ale jeho hlavní věc je ta eskorta, Field Marshal Unyielding a Feet. Takže vidíme, že opravdu Andor je roztažený po celém stole. Má to pěkně ve vlnách, prvně dreadroti, za nima na každé straně jedna jednotka jízdy. Gamekyni jsou zvláštní, že mají jednovundovou jízdu na malých bejskách, který jsou sice hodně snadno zabitelný, ale když se dostanou do boje, tak pěkně nakládají, protože mají armor piercing. Navíc King je umí docela dobře ochránit díky Cloud Ball. Takže uvidíme, co Kuba provede. Ptá se tady na Threat Range, který na Andorově straně nejsou nějaký závratný, protože spoléhá hlavně na tu Cloud Wallu, na přiblížení. Jsou jedny eliminátorky. Tohle je Ragman, jestli dobře vidím. Možná Lanisa, není to úplně poznat. Tady to byl Orin. Teď už se hejbe první nomád. A nejsem si úplně jistý, nad čím tady Kuba špekuluje. Teď už jde Linus s Edreou a Edrea má True Sight a její kouzlo ruší cloud efekty, které jsou pod tím mým AOEčkem. Kuba netrefuje a skatruje, respektive nedostřelí a skatruje. A tady důležitý měření skatru, jestli to přistane na nějakým cloudu. A vypadá to, že ne. Takže cloud walla drží. Ne, že by to asi bylo nějak zásadní, možná by tam Kuba dostal nějakou střelbu z artilerky. Tady druhý eliminátorky. Kuba šel do takového symetrického deploymentu, stejně jako Andor. Ta hlavní síla na středu a potom na každé straně podobná síla z dalších věcí. Tady střílí, vypadá to artilerka a skatruje. Ne, tak tohle byla Lanisa nebo Ragman. Takhle na dálku se to opravdu nedá moc poznat. A Kuba tam má těch solíček dost. Tady už jdou nomádi, kteří se drží mimo threat range. Tady takovou lineu. Renegát. Tady to je Orin. A úplně si nejsem jistý, kde je Magnus. Bude pravděpodobně někde prostředku za nomádama. No, Kuba předává kolo. A uvidíme, co teďka Andor vymyslí. Může zkusit pomocí Kaskimpu zabít Edreu a díky tomu si trošku ještě podržet tu Cloud Wall. Ale pokud ta Cloud Wall bude na stejném místě, jako je teď, tak Kuba v zásadě může jenom
se pohnout dopředu s nomádama, zafítovat a nabrat Andora další kolo, takže nejsem si jistý, jestli ta cloudovala už by pomohla, možná tak na nějakou střelbu. Tady Apparition od Hollowmanu. Myslím si, že tahle hra zcela určitě skončí na scénář, ať už na jednu nebo na druhou stranu, protože tenhle scénář je docela hodně skórovací. Oba borci mají způsoby, jak ten scénář skórovat docela dobře. Takže tady už jsou kaskimpové. Jak jsem říkal, hejbou se daným směrem o náhodný počet palců. A pak vybuchujou, když k něčemu dojdou a zapalujou. To je taková otravná věc a ti medkepsové je pořád vyrábí, takže vy chcete ty medkepsy určitě zabít. Problém je, že když zabijete medkepsy, tak oni ještě udělají poslední věc, a to, že prostě vylítnou do vzduchu a někam spadnou na bojiště. Je to docela random, nicméně můžete vybrat určitý místo a tam teď se to pak skatruje. A tam jde, myslím, čtyřková placka, dá to tam po 12 nebo 14 dokonce. Takže když vám je chcete zabít, protože jinak vám budou každý kolo vyrábět ty kaskimpy, ale když je zabijete, tak ještě pravděpodobně schytáte nějakou čtyřkovou placku dozadu do supportu. Což určitě není věc, která by vás potěšila. Takže tady jsou další kaskimpové. Ti kaskimpové se nemůžou aktivovat to kolo, který jsou vyrobený, že to by bylo hodně drsný. Hej, Hollowmani s Eyelessightem se budou snažit picnout nějaký eliminátorky, že ty mají stealth. Ale tady dělají combine, trefují tuším na osmičku, ale je to miss. Dreadroti runujou jako první vlna screenu. Vypadá to, že Andor nedoběhl až do kubové zóny a vzhledem k tomu, že Kuba byl druhý, tak bude mít první moc skórovat. Což v zásadě teď vypadá na bod zadarmo pro Kubu v jeho vlastní zóně. Tady Dreadroti, Andor je dobře spacuje. Nějaký AOEčka tam Kuba přece jenom má. Cage Rager se drží mimo threat od nomádů. Jedna jednotka jízdy se drží mimo threat eliminátorek. Dneska co bude dělat King, jestli opět nahodí Cloud Wall. Vypadá to, že teďka to Andor zkouší vyměřovat, jestli to má smysl. Ale nakonec asi nic nedělá, zdá se. A jenom kempí, aby neumřel.
Druhá jednotka jízdy se taky drží mimo eliminátorky a Andor předává kolo. Je nějaký ohně. No, Andor nekontestuje ani vrchní zónu, ani spodní vlajku. Takže to jsou určitě dva body pro Kubu. Vrchní vlajka je docela hodně kontestovaná, takže nevím, jestli se Kubovi podaří vyčistit. Nicméně mohl by se mu podařit vyčistit prostřední zónu, která je kontestovaná momentálně akorát Kaskimpama a dvěma Madcapsama. A na všechno se myslím dostanou nomádi. Což by bylo 3-0 pro Kubu a pokud by se mu povedlo nějak rozumně zafítovat, tak by třeba Andor mohl mít těžkou pozici i na kontestování v dalším kole té prostřední zóny. Uvidíme, jaký přístup Kuba zvolí. Tady si vyměřuje, co kam dostane. Tady je Anastázia, která embušuje. Chargeuje. To je nějaký solíčko. Možná Glimmer Imp nebo Longfellow. Nebo Eilish, nejsem si jistý. Každopádně ho zabíjí. Teď už se aktivuje eliminátorky. A půjdou hluboko pod redrotech. Každá dva útoky, sidestepy, anatomical, takže bez stuffu. A Andorovi se budou i docela blbě zabíjet, protože defense 17 proti míry útokům. To ti dreadroti nemají šanci moc. Možná ta jízda. Tady jde. Nejspíš to je Ragman, kolejce. Artilerka střílí do Kaskimpů. Netrefuje a sketruje. Ale nic nezabíjí. Tady jde Linus s Edreou. Budou se pokoušet taky čistit. Nějaký kaskimpy. Misuje a Andor zahrává Arkánu Fortune's Path. Což mu dá plus jedna na ataka damage roli v jeho dalším kole. Je to tuším jenom proti nepřátelům jeho kontrolu, ale King of Nothing má kontrol velký. Nejsem si tím teď úplně jistý. Tady už jde Orin. Kuhovi se docela nedaří Madcap si čistit. Ale Orin bleskem spražil 3. Potřebuje hlavně odžemovat ty nomády. První jde a zabíjí další 3 Madcapsy. Další chargeuje. A ještě úplně nezabíjí jedno Madcapse. Teď už zabíjí. Tady vidíme jeho výbuch. Ale nic netrefuje.
Ono je to tuším, že hodíte 2D6 a tam určíte místo v té vzdálenosti a pak to ještě skrtruje nějak. Je to docela random, ale tady něco trefilo. Nicméně v prostřední zóně už zbývá jenom poslední Madcaps. Pardon, Kask Imp. Tady Kuba už asi vyměřuje pozici Magnuse, vypadá to, že bude fitovat. A vyměřuje si taky pozici nomádů, kteří pravděpodobně vytvoří bunkr kolem Magnuse. Takže Magnus fituje, jde dopředu, něco kempí. Tady nomádi ranujou. Nomád jde zapíchnout posledního kaskimpa. Tím je zóna volná. A ještě tady zbývá artilerka. Která asi stojí a míří. Ne, jde do zóny. Kuba hledá nějaký vhodný cíl. Nakonec to posílá na 2 dreadroty. Tady Ajana s Holtem. Si taky budou snažit něco zabít. Jeden tav padá. A následně umírá. Kuba potřebuje ještě do té vrchní zóny dostat nějakého Jacka. Už tam ranuje s Renegádem. A tím si zajišťuje teda 3 body. Tady eliminátorky jdou na druhé straně. Čistě pěchotu. 4 mrtví týpci. A Kuba předává kolo. 3-0. No, docela složitá pozice teď pro Andora. Je pod fítem většina jeho věcí. Kuba vybral pravděpodobně horní, respektive dvě strany stolu, u kterých sedí. To má Andorovy modely, které jsou pod feedem, se můžou hejbat jenom z našeho pohledu nahoru a dolů, k hodinám nebo od hodin. Je to v zásadě asi celého battlegroupa. Takže volný pohyb mají možná tak nějaký nějaká jízda na křídlech. Tak Andor teď vymýšlí, co s tím. Určitě může zkusit jízdou zabít eliminátorky v horní zóně, což, pardon, ne v zóně, ale kolem horní vlajky. Což i teďka zkouší. Hituje na, jsem si jistý, jestli 10 nebo 11, jestli mají mat 6 nebo 7. Mat 6, takže na 11, ale daří se mu. Takže umírá Anastázie i eliminátorky. Tady se bude snažit
kontestovat a zároveň engageovat jako artilerku. Tím pádem i vyčistil vrchní vlajku a bude tam skórovat bod. Uvidíme, jestli se mu podaří vyčistit i tyhle eliminátorky, aby skóroval bod v téhle zóně. To by mu určitě hodně pomohlo. Protože k vlajce spodní se téměř určitě nedostane. Takže kdyby zaskoroval jenom jeden bod, tak by to bylo 3-1 a Kubovi by stačilo získat 4-1, protože by získal bod na spodní vlajce Fandorově kole a Kubovi by stačilo získat 2 body, jeden by byl automatický u vlajky a pak by asi pravděpodobně zvládl vyčistit prostřední anebo vrchní zónu. Takže to by bylo dost easy. Takže vyčištění těch eliminátorek ve spodní zóně je docela kritický, si myslím. Tady je nějaká geometrie. Nejsem si úplně jistý, co Andor měří. Když se tímhle směrem nemůže hejbat. Možná je to něco mimo feed. Aha, tak ne, tak se snaží dreadroty dostat na nomáda. King se jde schovat za zeď. A dává tam asi Dark Shroud. Jo, dreadroti. Dva chargeou nomáda. Zbytek se nemůže hejbat. No, slušnej hod. Je to na nějaký kostky minus asi 8 Dark Shroudem. Tady už jízda, chargeuje druhý eliminátorky. Mají relentless charge, takže zvládnou chargeovat přes zeď. A daří se jim eliminátorky čistit. Takže docela zásadní věc, si myslím. A protože tím si Andor zajistil 2 body. Že tady ve spodní zóně má Krebita. Takže to bude po tomhle kole 4-2 na body, protože Andor skoruje 2 a Kuba skoruje 1. 4-2, takže Kuba potřebuje získat teďka 3 body na výhru. Jeden už má automaticky u svojí vlajky. Takže v zásadě mu bude stačit vyčistit střední zóna pravděpodobně, tam jsou jenom 3 modely a asi ta vrchní zóna bude jednodušší, tam jsou, si dobře vidím, taky jenom 3 modely. A tím by získal o 5 bodů víc než Andor. Myslím si, že do toho určitě půjde. Nějaká asasinace nebo tak nemá moc smysl. Má docela Kuba dominantní pozici na stole.
Kromě toho, že se Andor nemohl kolo skoro hejbat, tak ani moc nemá hitting power na zabití těch nomádů. A... ukazuje se to, že prostě pro Andora je to špatný matchup, který dopadl díky tomu, že byl bohužel loknutý na finále do tohohle listu. Nicméně Kuba vymýšlí, jak teda to udělat pravděpodobně nejvíc safe. Potřebuje zabít 6 modelů na výhru. Je tady první nomád, který došáhne na ty 3 modely, zároveň kontestuje tady Andorovu zónu. Daří se mu všechny 3 modely zabíjet, čímž je prostřední zóna vyčištěná. A Kuba tam má zajištěný bod. A nebo ještě tam je jeden model za lesem, který není úplně dobře vidět možná. Jsem si tím jistý. No teďka by Kuba potřeboval odžemot nějak artilerku. Jo, je tam ještě jeden model, nevím co to je. Nicméně to umřelo teď. Myslím, že to byl Krebit. A Andor hraje Kingovu Arkánu. Takže nějaký modely kolem dostanou pár bodů magického damage. Tady těm Jackům je to celkem jedno, ale když je to do nějaký pěchoty, klidně multivoundový, tak se ten damage docela nastřádá. Orin střílí blesk do artilerky, zabíjí artilerku, ale ne Dreadrota, ten tafuje. Tady to vypadá na Ayanu s Holtem. Kteří... jim se to daří vyčistit jednoho, ale furt tam zbývají dva Dreadroti, kteří se válejí po zemi, protože tafli. Ne, teďka se aktivuje Ayana s Holtem. A těm už se daří zónu čistit. Kuba už jenom tady musí kontestovat horní vlajku. Získává 3 body a vyhrává na scénář. Čímž vyhrává i celý turnaj. No, ta hra byla, jak jsem několikrát zmínil, docela ovlivněná tím listlokem a špatným matchupem pro Andora. A Kuba si myslím, že to zahrál dost zkušeně. Nejsem si jistý, kdo vyhrál starting role, ale nebyl bych překvapený, kdyby vyhrál Kuba, měl Anastázii a vybral si je druhý. Šel od začátku po scénáři a využil prostě ty výhody toho listu a v zásadě moc Andorovi nedal šanci. Zabil Andor pár modelů, ale ten feed ve druhém kole byl zcela rozhodující, protože prostě Andor neměl už moc čím kontestovat a Kuba vyhrál na scénář. Nejsem si jistý, jestli by mělo smysl ve svém druhém kole z Andorova pohledu kontestovat tu vrchní zónu nebo nějak tady tu spodní vlajku. Kuba by to pravděpodobně asi vyčistil, ale možná by mu to sežralo aspoň nějaký útoky. Těžko říct. Tenhle scénář je hodně roztažený, což jsem si myslel, že by mohlo Andorovi vyhovovat, ale zase potřebujete doběhnout docela daleko, když chcete kontestovat tu soupeřovou vlajku a zónu. A ten Andorův list byl docela pomalej. Spolehal prostě na tu Cloud Wall a na ten Counter Punch a v zásadě ani prostě pořádně nedoběhl na ten kontest. Takže z hlediska té Arkány Kinga
Nejsem si jistý, jestli nebyla lepší zahrát v tom druhém kole ta Arkana, protože možná by dal nějaký damage do těch soulíček. Vlastně nevím, jestli k tomu měl nějakou příležitost, protože na to potřebuje umřít něco v battlegroupě. A Andor tam moc battlegroupy neměl. Nepodařilo se mu nějak tam vystavit někde nějaký krebity. Takže možná ani k tomu šanci neměl, protože to si myslím, že by bylo určitě lepší než +1/+1 v kole, kdy toho moc člověk neudělá díky tomu, že je pod Magnusovým feetem. Takže nicméně možná zase díky tomu zabil ty eliminátorky, že vlastně hitoval na 10 místo na 11 na 3 kostkách. Těžko říct. Každopádně byla to docela teda jasná hra. A myslím si, že zasloužená výhra pro Kubu, který dokázal prostě využít ten dobrý matchup a nepovolil moc Andorovi se nějak dostat do hry. No, to je pro tuhle epizodu všechno a v dalších epizodách už se můžete těšit na hry z Combined Arms Tournamentu. Mám nahraný všechny 4 kola z našeho týmu, takže budu na videu buď já, Rox, anebo Jirka. Takže já už jsem na kanále docela dlouho nebyl, takže bude to zajímavý se na sebe zase koukat po čase. Uvidíme, jak to bude vypadat. Každopádně do té doby se mějte a budu se těšit u sledování dalších videí z Katu. Zatím zdar.